Rostislav Prokopiuk. Oni nepřestanou hrát, dokud si nesednou, víte? No to jsme si mohli sednout hned. Vy jste před chvílkou měl tak dva napínavé rozhovory, že musíte mít ukrajinské balzám na uvolnění. Aha, a co tohle je? Ne, já jsem chvíli přemýšlel, když šel No, ale sem. co to je? Jste říkal? Balzám na uvolnění. Balzám na uvolnění. Přesně tak. Aha, No, já já to jsem nepřečtu, chvíli ono je to těma vašima písmenkama, víte? Je to ukrajinštině, ale já jsem chvíli Balzám přemýšlel. prikarpatský. Přesně tak, já jsem chvíli přemýšlel, když jsem sem. A u nás je zvykem, když jdete někam na poprvé, nesmíte přijít s prázdnýma rukama. No ale pane Prokopiuku, vy jste známý tím, že působíte v takových zvláštních oblastech, například, že odnaučujete lidi kouřit, dokonce jste to dělali v nějakém televizním pořadu, že jo? A jak jste se k tomu dostal? Nebo jak to vzniklo? Při ordinaci v Českých Budějovicích strašně mě naštval jeden chlap, který vykládal mi o veškerých svých problémech, co všechno ho trápí. A dal do souvislosti všechno, co mi vykládal. A říkám, no a kouřit, musí být někdy důvod vašich problémů. On řekl, kouřím. No tak jsem v okamžiku ho chytnul takhle za ten palec, promáčka, tak a teď kouřit nebudete. No a chlap přestal kouřit. No tak já jsem začal přemýšlet, co jsem dělal. Jo, vy jste začal zpětně to analyzovat. A vy jste tam také zmačkal, řekl jste? Tak. No to byl nějaký okamžik. No ale vy neděláte jenom tohle, že jo? Veškeré závislosti. Veškeré závislosti? Třeba gamblery taky? Tam je jedna podmínka, ten člověk musí chtít. Musí chtít. A v tomhle okamžiku můžu říct ano, veškeré závislosti. No tak ono, když se vám to nepovede, tak vy řeknete, vy jste nechtěl. Já... To je dobrý, ne? Ne, to není dobrý, to je špatné. No to je špatný, ale že se dá říct, jste nechtěl. Nebo ne, chtěl jste málo. To je blbá vymluva. Jo. No ale jaký závislosti? Gamblerství a třeba drogy taky? Nejvíc jde to kouření. Nejvíc kouření. Tam zase jde o to, že každý se vám nepřizná ve svých závislostech. A dáváte na to nějakou záruku? Rok. Rok záruku je? Já mám dojem, že rok opravdu stačí, aby se člověk přesvědčil v tom, že je skvělý. No a počkejte, třeba já bych přišel, byste teda udělal, takhle bych jsem dostal tu informaci, abych si ji vykouřil a do jeden bych začal kouřit, tak kdybych přišel. Ne, ten rok je na to, že nevracet se do vesmíru, vracet se do života. Jo, mezi... No ne, já mluvím o tom, já přijdu k vám, vy mě odnaučíte kouřit, já vykouřím tu... Já vás takového chlapa mám něco odnaučovat. No, vy mě odnaučíte kouřit, dostanu tu zakódovanou cigaretu, mám na to rok záruku. Ano. No a druhý den dostanu ráno chuť na cigáro, tak si řeknu, půjdu Prokopiukovi to reklamovat, že mám chuť na cigáro. Ale já nic nezakazuji. No ne, ale přijdu a řeknu, já furt kouřím. Stačí zavolat. A co byste, jo, stačí zavolat. A co Já byste doma nic nedělám, zvedám telefonem, manželka neví, jestli mluví se mnou nebo s telefonem. Jo, no a vy teda se snažíte po telefonu? První návštěva musí být osobní a potom stačí po telefonu. No dobře, a teď já bych vám zavolal, že bych se chce hrozně kouřit pořád. A víte, že ta informace je ještě silnější než osobně? Že těm lidem ještě hůř po tom telefonu? No a léčíte ještě nějaký jiný nemoci, teda kromě závislostí a děle těch, co jste popisoval? Navíc se specializuje na to kouření. To už běží léta a mám dojem, že běží dobře. A kolik je tak lidí, kteří se to odnaučil? Dost. Opravdu dost. No tak odhadem. To jsou stovky a stovky lidí. Stovky a stovky lidí? A jsou reklamace nějaký? Jsou. Jo. Jsou, to byl haus. Jsou tisíce a tisíce. Nebudu být tisíce, když jenom stovky, takže reklamace desítky. Desítky. To je slušné, ne? No to je slušný. Čili, a vy jste to zkoušel s Davidem, že jo, vzadu? No, viděl jste Davida v životě s cigaretou? No tak ještě před chvílí, takže na něm já uvidím, jak to bude fungovat. To už nějaká hodina. Jo. Máš chuť na cigaretu? Nemáš. Tak jestli bude kluk takhle vylečený, tak já bych se ozval taky, když tak. Jo? Není problém. Tak se budu těšit. A to je to nejmenší, co můžeme spolu udělat. to nejmenší? A co je to největší? Celý život nekouřit. No ne, co je to největší, co spolu můžeme udělat? Uvolnit se. Uvolnit se. Rostislav Prokopiuk.